Je to herec vekovej kategórie, povedzme, náš vek plus? Váš vek plus plus. Plus plus. Podľa mňa to naved na Zdenu teraz. No, tak áno. Čo? Nič, nič, práve sa tu bavíme. No veď som započula niečo. Dobre, dobre. Daj to na Zdenku, lebo Zdenka to dá. Spolupracoval tento náš tajný host niekedy so Zdenkou Studenkovou? Áno, áno, spolupracoval. Dokonca spolu hrali v nejakom filme? Mhm. A či manželov ti hrali? Že by to bol Pavlíček nový? To by bolo veľmi príjemné, ja by som sa veľmi tešil. Či prišiel v kraťasoch? Keď prišiel... Či jeho najčastejšou replikou bolo Pepine. A čo sa tu smejete? Ja pozdravujem vás. Je to tam? Je to Pavlíček nový, no tak spýtaj sa. Tak je to Stella Zázvorková? Zdenka, nechávali to tebe. Nechali ste mi to, áno. Tak je to môj drahý, milovaný kamarát Pavlíček nový. Presne, dáno! To je nádherné. My môžeme k sobie. Pusu! Môžete, jasné. Máme čas na čokoľvek. Môžeme k sobie. Môžeme k sobie. Môžeme k sobie. Ahoj, drahý. Ja som rada, že ťa zazvím. Oni říkali, že si přijedu tak daleko. A ja som říkal, za tebou, na kraj sveta. Je to láska aj po rokoch. Sladké máme my. Pavel Nový. No vidím, že vy ste spievať. No ja som, áno. Hlavne v noci. S vami sa to prosto ťahá napriek tomu, že to už pozor, torta je za vami. Ja som chcel, jak sem blesem, tak som chcel říct... My vám ty medaile přivezeme. A to už bylo úplně jasné. Ale to nešlo dělat na mě, abych držel hubu. A teraz právě naopak. Teraz nechceme. A co byste chtěl vědět? Čokoľvek. To jste mi položil velmi zodpovědnou otázku. Je to tak. Chcem hlavně vědět, lebo ten film je naozaj kultový. Já vím, že vám to už možná i prekáže, že stále se... Či ani je velmi... Ne, já jsem na to pyšnej. Hlejte se, kdo může říct, že hrál ve filmu Marie Poledňákový. Už je nás málo. Je nás málo. Mm. A ešte k tomu, že z 82. ten film a stále je to kultovka, stále to láme rekordy sledovanosti. Jsem rád, že jste řekl správný datum, protože naše Tereska, která se narodila v roce 1980, kdyby měla vánoční ozdoby, tak mohla být Matýsek. Jak to? Kdyby měla vánoční ozdoby. A ona má čárku. A tak. Ako sa vyrábalo so Zdenkou? Dobrá partnerka to bola? Tak no vám rovnou seznámení bylo jako vždycky. To ty režiséři tak jako naaranžujou, aby to bylo to nejpitomnější, co můžou udělat. A to? Byli jsme, točili jsme na malé straně v baráku, kde jakože jsme bydleli, tam byla ta terasa báječná a ty schody nahoru. Vlk taky sliboval! Ano, správně si to pamatujete. Kolik vám bylo, když jste to promítalo? Ne, ticho, držte hubu, protože to by se prozradilo, kolik je. A? Já na jo, ten vek dost dobře vyzerám. Ty se na to nemůžeš stydět, protože takhle krásná ženská v 80. opravdu nemůže. No. Ale Zdenka sa nemení, to je Zdenka je stále šarmatná. To je něco jako, jak napsal Čapek tu hru, věc Makropulos. No, tak můžeš mi tak hovorit. Ale já jsem skočil do řeči. Ano, tam ve sklepě byla taková cimra, kde byla jedna školní lavice a dvě židle. A tam byla kostýmerna a maskérna. A musíme podotknout, že to je rok 82, správně jste tady hluboký socáč. A tam... Já jsem přišel a Marie říkala, pojď, já tě představím. A tam byla Zdena, právě takhle seděla a ty těma čunťatama jí poprašovali a říká, to je Zdena Studenková, to je Pavel Nový. No a jsem říkal, ještě, že to nebylo v betli. A šup s náma do betle. Víš, co je betl? Jasne. Postel. No, jasne, musíš mu to preložit. Ale já to ovládám. On tady má kousek do Rakouska, to je z němčiny. No. Toto sú veci, ktoré sa dajú pochopiť. Ale dobre, že ste povedali, lebo diváci by možno nevedeli. Takže v kostele sa svadbička pravdepodobne diala. Či? V ktorým kostele? Vo akým kostele to mluvíte? Do postele! Postelná scéna. Ja hovorím o kostele teď. Ale s kostelem to nemiel. Kostelná scéna. To len na Slovensku najprv kostol, potom postel. Na Slovensku je najskôr kostol, až potom postel.
Vo filme vždy opačne. Vy to tady máte trošku hodně zastaraný. U nás je to šup do basle a bolo, pak se vidí. Za Socíku to bolo trošku iné. Jestli to funguje, tak pak se to ukáže. Takže postelná scéna rovno. Pak ešte Zdena byla ve vaně. A to no. Jsme, hej. Já jsem dělal ty vošouchy. To u nás na Šumavě se tak říká bramboráku. Bramborák, jo? Hej. Ano. A... Ne vošoust, prosím vás. Vošouch. Viete, v koľkých krajinách sa vôbec tento film vysielal? Ja to neviem tiež, ale pravdepodobne no nie som do Čechy. Podľa toho, že si Marie za ten film koupila pak televízi, ktorá sa na začiatku menovala Premiéra, nyní Prima, tak asi ve vhodne. No. A čo ste si kúpili vy za humor? Ja som videl 7,5 tisíce korun československých, neboť som nemiel vysokou školu. Takže mě trošku holili, ale soudružka Švorcová se za mě přimluvila a po tomhle tom filmu už jsem dostal přidáno, neměl jsem 300 za filmovací den, ale 350. Ale dobrý, ale já jsem v tom hrál. Vidíš, že ten honorár vás baví stále. Že... No jo, moje lyžáky, moje běžky, moje lyže, moje oblečení. Jsi tam všetko akorát ten příčesek byl československého státního filmu. Vážně jste si tam nosili svoje věci? Jo, to já mám takovou čtí žádost. V každém bijáku, byť historickým, jednou jsem hrál v nějaký středověký a měl jsem moje hodinky. Tak se to muselo přetočit. A jak se vám hrálo v dlhých nohavicích? Lebo vy v kráťa jsou no, odjak živa, to byly moje čo džíny já vás tam, to byly moje džíny a krátké kalhoty... Tenkrát ešte tolik nefrčeli. Ja vás evidujem, že to je poznávacie znamenie. Kráťa si ešte. Ja som si doma hovoril, že či príde v dlhých alebo v krátkych. Ja sa musím priznať, přátelé, mám i Česká televize mi jednou udělala i smoking s krátkýma kalhotami. Já jsem na to myslela, či máš smoking s kráťasmi. No mám smoking a ten teda jsem neničil sijáním, ale ten jsem si koupil kdysi dávno, už mi dávno není, protože jsem si ho koupil, když jsem se v Karlových Varech přiživoval jako číšník v pupu. Za 1000 korun v pracovních oděvech. Aby sme vás nespájali teda iba s týmto filmom, lebo chceli sme to naozaj takto napasovať, keďže Zdenka to bude, tak sme si mysleli, že by vám to mohlo urobiť radosť. To, Ježiš, ja jen sa to vozvalo z toho telefónu, tak ja som, mne sa rozbušilo srdce, jak titi. Moje žena říká, co se s tebou deje, ty si úplne jiný. A pán volali z Bratislavy a budu točiť se Zdenkou. To je jedna z mála žen, která je u nás doma tolerovaná. Mm. Už jenom proto, že je tak daleko. Čo je ale paradoxné, že vás pravdepodobne najviac preslávil film S tebou mne baví svět. Ale vy ste dostali aj českého... Čiže to sa trošku pletete. Fakt, lebo český lev... Já jsem to český lev taky, ale to nebylo za tenhle film. Ja to ja viem, to mi jasné. Ja som ve svých 13 letech no, povedzte, natočil film, ktorý režíroval pan Vorlíček a ten se v mých 17 promítal už ako film pro pamětníky. Byl černobílej. Ja som točil takový historický film, tak som měl dlouhý fousy a moje vnoučata 3., 4. třída říkali, dědo, ty už budeš asi hodně starý, viď? A já jsem říkal, ano, milé děti, narodil jsem se v první polovině minulého století. Ty čuměli. Důležité je, aby z vás všetci ještě mali dlho radost. A já si myslím, já taky že... Si to, taky se na to těšíme. Člověka v takejto náladě, to je rozsievanie radosti. Tak naše vás... máma říkala, může být cokoliv, ale je to za jedný prach, jestli jsi zranej nebo máš dobrou náladu. A potom už je lepší má dobrou náladu. No, právě. Pavel Nový. To je všechno. Ne, já nebudu odsudovat tu židli, abych mě porazil ten dor. Ďakujeme veľmi pekne. Toto bolo teda, dá sa povedať, sviatočné premiérové vydanie 4. časti. No a tak verím, že sa posunieme do tej ďalšej stovky spoločne s vami. Ďakujeme za priazeň, želáme krásny večer. To je všechno? Jo. A štíže je tady ta Zdena. K
keby som hodil to pero do tej torty. Bežíme, daj pozor. Kde ste vyjabali tú tortu? No maj v Bratislave na... Hej, bol som na konkurze na moderátora v telke. A čo, zobrali ťa? Nie, nie, asi preto, že mám bývé. Škúlim. Preto, že trochu škúlim. Trochu škúlim. Už zabiehal oko. Mám bývé. Ostáva mi ucho, preto. A tiež nezobáli. Odkiaľ idete kon? A z konkurzu z rozhlasu. Vážne kona, čo, zobrali vás? Nie, to sú sami antisemiti.